Umíš stavět železnice? Tatar. Tatáry нет. Čerkes. Poslušně hlásím, pane majore, že inženýr nejsem, ale ordonanc 11. marš kompanie 91. regimentu. Upadl jsem omylem do našeho zajetí. Já vím, ono je to divný, ale to se stalo takovou... Vy jste Čech? Z Prahy. Zavřít! Izolovat! Ale pánové, já opravdu Postavit předpolní soud!